Ahoj lidi, tady je Hornet.cz, tady je u třetího videa z Tanku X a u prvního videa, které není na beta serveru, nebo spíš beta testování. Poslední video z této série jsem natáčel, myslím, chvilku po začátku školního roku v roce 2016, tedy skoro dva roky, teda spíš rok a půl. I když ani to už to není. No a vlastně za chvilku bude. Takže předem vám říkám, že pokud se vám zdá, že trošku hejbu podivně svěží, tak se vám to fakt zdát nebude. Bohužel primární klávesnici mám česku a bohužel tady to nejde tak snadno ovlivnit jako u tanku, že si prostě dáte jinou klávesnici. Tady je to bohužel na celou tu obrazovku. Jako možná, že to jde změnit, ale mě se nechce. Jak to asi vidíte, máme tady 1169 krystalů. A asi tak. Takže já bych se tady chtěl podívat na mapy, které tady byly během toho roku a půl přidaný, a ještě se kouknem u sebe. Já si tady vyměním dělo, já tady mám ještě, myslím, jestli se nemýlím, tak vy ani někteří z vás asi nemůžou ani na tomhle hrát, protože už základních těch aby se to dalo spustit, tak je například Windows 7, což jako většina z vás asi bude mít, ale nevím, nepočítám s tím, že to moc z vás hraje, protože jako s tankama X to šlo celkem do prdele. Jako když si pamatuju na tanky online, jak se tam přidávaly postupně až do dneška ty placené věci, tak mám pocit, že tady na Tancích X je to ještě horší. Jako můžeme se kouknout například tady do shopu. Co všechno si tady za píčoviny můžete koupit. Tyhle to myslím, že je za reální peníze, tyhle ty zkušenosti, a jestli existuje něco, že to nemusíte, tak jako o tom nevím. Koukneme se, co si tady všechno můžete koupit. No tohle je doslova jak lootbox. Prostě píčoviny, no. Ty vole. Tohle není sen možný. Cože? Vy si kupujete Ikoro... Ty vole, to je píčovina. OK, takže krystaly, klasika, premium, to ani nevím, co by tady dělalo. No, takže myslím, že na čase se dá někam jinam, protože jako tohle, že tady budu dělat celý video, to je asi píčovina. A já vám chci ukázat především mapy. Jako jestli budete ještě něco z téhle hry chtít, jako neseká se mi to už tak, což je dobře. Tak jdem se kouknout na takzvaně mapy. Myslím, že Capture the Flag stačí. A projdem si mapy, které mě celkem hodně zaujaly a jsou tak nějak nový a na Tancích online se ani neobjevily. A myslím, že se ani nikdy neobjeví. Takže se jdem kouknout na Area 159. Ready. Tak. Asi to je trošku stěším, já doufám, že mi pak nevyskáčou zase na YouTube okýnka s autorskýma právama, že video je někde zablokovaný, nebo co mě na tým státě. Takže ty vole, já mám zase jenom obrazovku, paráda. Takže jsme na mapě Area 159. První z map, kterou asi na Tancích v životě neuvidíte. I když vzhledem k té grafice dost pochybuju, že by to vůbec na Tancích fungovalo.
téhle mapě jsem zatím nebyl ani, myslím. A myslím, že je to něco jak arena, akorát v modernějším stylu. No, ještě vidím tak nějak, že se to trošku seká. Doufám, že Bandicam to neskurví a nebude se to sekat jak svině. Vím, jak to nakonec dopadlo u jednoho z dřívějších videí, myslím, když už jsem měl svůj tenhle sekon. Jak vidíte, tak je to tady především tak nějak červený, teď se to trošku seká. Doufám, že mě Bandicam nepošle do prdele. Jinak, jestli si myslíte, že na Tancích X tak nějak zvlášť hraju, tak se mýlíte, já na Tancích X strávím většinou tak půl hodinu za týden. Svým způsobem to fakt připomíná arenu jako takovou, i když trošku jinou a asi lepší grafika. Myslím, že tohle kdyby měli dát... Kdyby tohle měla dát alternativa platform do tanků, tak myslím, že by to tak, nevím. Ale... Myslím, že by to bylo trošku těžký zpracovat. Ok, takže myslím, že pro tuhle bitvu to stačí, protože tohle je, myslím, jedna z těch malých map, které v tancích nejsou, takže leave lobby. Play, more mods, custom game, takže arrest, jo, to je tahle. Ok, to vám taky musím ukázat. Jako v aktuální době tady nejsem zrovna velký level. A Tanky X už se nejmenuje jenom Tanky X, ale jak je vidět, tak Tanky X Arms Race. Teda nemůžu si pomoct, ale to trošku blbý. Chybí mi teďka trošku ten... Víte co. Ok, takže jsme na mapě, která ani nevím, jak se jmenuje. Tady to ani není napsaný. Každopádně, jak vidíte, tak oproti předchozí a oproti tankům jako takovým už je to hodně velký. Hodně velký posun. Jsou tady i objekty letající, tady jak vidíte helikoptéru nebo něco takového, něco mezi tím. Svým způsobem je to něco připomíná z GTA 5, ano. Čas od času se kouknu na nějakého youtubera z GTA 5. Počkat, jde tady měnit? Jo, ne. Jo, jde. Ok, tak to jsem si tak nějak nevšiml, to vám až teď. Jak vidíte, tak tanky jsou tak nějak hodně futuristický. Teď jsme v nějaký, jakoby... kouly, což vlastně jde. I když na rozdíl tanku online je tady taková píčovina. Pokud jedete za tuhle 100, tak vás to zabije. Což jako myslím, že to měli vyřešit jako tanky online. Prostě všude nastrkat podělaný cedule, za který nejde. I když vím, že například na magistrálu jsou cedule, nebo něco takového, prostě ty značky. A přesto se tam dá dostat, tak nějak, teda na starý magistralu, jo. Tam vidíte, že tam jeden letí, jako já vůbec nevím, co bych vám tady ještě ukázal, protože tohle není furt ta nejzajímavější mapa, to teprve přijde. Já doufám, že už nenatačím víc jak 10 minut, protože já doufám, že tohle video nebude mít víc jak nějaký. No, vidíte, tady ani na podělanou horu nemůžete vlíct, protože vás... pošlu do prdele. Ok, takže jdem se kouknout na další. Já doufám, že ty mapy stihnu všechny, já nevím, jak dlouho natáčím. Ale vzhledem k tomu, kolik písní jsem tu už zahrál, tak to bude nějakých... ani ne 10 minut? Ok. Jestli to není ani 10 minut, tak tím líp. Ale teď teprve hraje třetí píseň, takže... Ares, no Iran tu nemusím ukazovat. Je to sice lepší než na tancích online originál. Kungura, myslím, jsem ukazoval. Masakr nemusím. Moon Silence. Ta byla, jestli se nemýlím, na původních tancích online ze začátku. Jako můžeme se kouknout. Ale že bych o toho moc nějak
čekal, tak to úplně ne. Ok, dáme si tady gravitaci super země. Jdem se mrknout na Moon Silence. Myslím, že tahle mapa byla i součástí originálních tanků, ale vzhledem k tomu, že tam byly nějaký problémy s hackery před pár lety, tak to tanky pohřbily. Ok, takže jsme tady. Moon Silence. No, vlastně ono se to nějak od toho původního Silencu, který je tam dostupný, ani neliší. Tyjo, já mám pocit, že se tady připadám. Tyjo, jako atmosféra pěkná, ale... Trošku to umělý světlo to kazí, kdyby byla větší tma, tak bych si to asi víc užil. Jo, teď si vzpomínám na ty... noční verze těch Silenců a podobně z tanků. Tyjo, na to nelze zapomenout. Jako, myslím, že nemá cenu tady nic víc ukazovat, jako... Ten, kdo hraje Tank X, tak asi ví. Okej, okay, já tady trošku jezdím jak Magor, trošku se to očivně seká, ale... Stejně, dokud se to takhle nebude sekat na tancích, tak pohoda asi. Jako, myslím, že kdyby tohle měli udělat na tancích tyhle detaily, tak tanky on nese seka jak svině. Jo, a jinak ještě musím zmínit to, že tanky X jsou na e-mail, což si asi všichni z vás všimli. Co to je? Okej, to nic není. No se kouknu na další, jako nebudu, já to tady prostě budu tak rychle projíždět, protože mě ani nemá moc smysl to tady nějak tak zdržovat. A takže... na to ani neřej, když myslím, že to bude snad tichý. Jo, já měl super air, tak paráda. Relpn. Jo, Ripin. Jo, to je ta hlavní, na kterou vám chci ukázat. Tohle to je mapa, kterou kdyby dali do tanku online jako takových, tak myslím, že tanky online by byly zasekaný jak svině teda. OK. Já bych tuhle mapu nazval něco jako letadlová válečná loď. Tady jak vidíte, tak všude kolem té takzvané lodi je absolutní prd. A pokud bychom se pokusili dolů, tak jasně, že chcípne, protože grafika je tam očividně mizerná. A tady je věc, kterou na tancích asi nikdy neuvidíte, teda pokud se o to nikdo nepokusí. Ano, tohle to. Bude tady helikoptera. Jako nebudu lhát, ale je ta grafika mimo tu mapu jako takovou celkem zahovno. Ok, takže... seberem pár boxů. A ne, jenom mám tady rychlost. A jdem na nepřátelskou základnu. Ty kanony jsou náhodou pěkný, jen škoda, že se nedají použít. OK, takže přejedem na druhou základnu. Ty vole, to je taková píčovina. Takže... do prdele, hlavně nespadnout, já vím, že tam tohle je nějaký generátor. Já nevím, ale tady je to tak nějak smrtelný. Myslím, že jak je na tancích taková ta... jak tam vývojáři furt dávají něco jako bezpečnou zónu nebo něco takového, že se tam za tohle nemůžeš pomalu ani dostat, tak... to mi tady celkem chybí. Protože tady se rozmrdáš ani nevíš jak. No a to mě celkem sere. Takže jim seberem vlajku, kapturnem to a jdem. Jdem na další mapu, jako já nevím, co bych vám tady ukazoval, já nejsem úplně zase takový fan na téhle hry. A i když tohle mě fakt dostalo celkem. Ty píči. Fakt tohle mě dojevává.
Takže jeden... Kde máme vlajku? Kde je vlajka? Já... Počkat, kde jsi? Jo, tady, dobrý. To je s dělem požraný. Tak, já doufám, že se nepřerušilo natáčení zatím. Protože já teďka takzvaně naslepo natáčím, takže nevím, jestli bandy kam natáčí nebo ne, ale... Tak nějak jsem to zkoušel a šlo to. Ale tohle mě fakt jde, bába. Je škoda, že to je tak nějak určená pozice, že to nevystřeluje někam bohuji kam do prděle. No, to je do určitý, na určitou pozici. Ok, takže se jdem kouknu na další mapy, jestli to půjde. Což asi půjde určitě. Zatím nám to neřeklo, že server je v prdeli. Jako to kdysi měl. Lívlo by... Verio, to je blbost si ukazovat, Silence taky. Jako, mě celkem mrzí, že tady není víc těch map, jako jsou tady mapy, které na tancích nenajdete, ale... Myslím, že je to celkem škoda, že to tady nemají. Ok, poslední mapa je West Prime. Tam myslím, že je asi nejrozlehlejší, teda... Ta Repinta je ještě rozlehlejší, jenže tam se tak moc pohybovat ani nemůžete. Takže jdem na poslední mapu, pak si ještě něco řekneme a asi to budu ukončovat. Jako, já půjdu asi pak na, se pokusím sehnat nějakou arenu nebo Island na tancích online na Hornetovi, zahraju si a kouknu se na jeden díl svého oblíbeného seriálu a jdem spát, zítra jdem do školy, paráda. Celý víkend v prděli a asi tak. Jako tanky X má jedinou výhodu, ta 3D grafika je celkem uchvatná. No, proto si to asi nemůžu ani za... No, jako celkem nebezpečný tyhle ty mapy nový jsou v tom, že jsou tady prvky, na kterých se můžete snadno a rychle zabít. Což jako fakt tady, já když jsem to tak nějak zjišťoval, tak... Tak ani sem se dostat není úplně zas tak těžký. A teda když si vezmete Gravity, Moon nebo Mars. Jako při týhle klas... No. Tady se otáče ještě kola. I když myslím, že na tancích online, přestože je to poměrně dobrý, tak je furt spousta práce. No tady vidíte díry jak blázen. Hlavně, že něco podobného bylo i na půlní Madnessu na tancích. Bohužel ho nedávno absolutně upravili. Klidně bych vám to ukázal něco z toho. Protože vím, že už Madness je v dnešní době absolutní odpad. Vzhledem k tomu, že ta plošina dole, co byla, tak to odstranili. Nevím proč, ale ty vole, tak krásná mapa to byla. Oni to dementi odstraní. Jako já fakt ne... Já... To, co tam bylo pomalu 3 roky, tak oni to odstranili. Tak nechápu. Jako vím, že tanku, jako vím, že asi zakladatel tanku online mírně jebe. Nebo spíš tanky online založil někdo, kdo podle mě už ani s tím nemá dávno nic společného. Což myslím, že ti, co založili Alternativa platform, tak myslím, že ti už s tím dávno nemá nic společného. Tyjo, tam zase vede tato díra. Tam to zase vede. Okej, okay, to je nějaká díra do prdele. Jako vím, že tohle video úplně teďka ani nebude moc záživný. Jo, tak ono se tady, i ta vlajka tady hýbe podle větru. Tak to nevím. Ok.
Já to vidím tak, že z těch mapy odejdem a ještě si něco řekneme. Nějaký věci, které taky na Tancích online tak nějak nejsou. A tentokrát už se to netýká... Leave lobby... Nebo lobby. Jinak věci, které tady dále jsou, tak jsou... Aha, no, tak to musím rovnou do garáže, že? Počkat, co je tohle? Aha, nic. Garáže. Garáž teda. A jo, počkat. Jo, tady tohle z toho. Tohle. Tohle z toho zatím na Tancích online jako takových nedali. Gold a Steel. Verze pro různý děla, mně se to zdá tak nějak hnusný. Dělat tohle z toho XTčko, no to... to radši nebudu nic říkat. No, jako tady k tomu nebudu nic říkat radši. Back. Je škoda, že si to nemůžete vzít, jako mě by se to celkem líbilo. takže... Skins. Jinak na Tancích X, což asi někteří z vás, co to hrajou, asi vědí. Tyjo, tak oni tady mají Farbir Dykes, to zajímavý. Tak na Tancích X je možný dokonce udělat i... Jedna blbost, která na Tancích online jako takových není, bohu dík teda. A to, že na jednu... Ty vole, Evitable in containers, Evitable in containers... Děláte se ze mě prdel. To není možný do prdele. Okej, okay, tady se asi toho moc neukáže. No jako jsou tady i grafity, když to je tak nějak u prdele. Každopádně barvy, které tady jsou, tak jsou dostupné jenom na jednu polovinu toho. Což znamená, že si musíte koupit barvu na dělo i na podvozek samostatně, když vzhledem k tomu, že je tady všechno přes kontejnery, tak... Je to píčovina. Jako nebudu lhát, myslím, že kdybych měl tuhle hru hodnotit, tak bych ji dal asi 4 z 10. Jako vzhledem k tomu, že Tanky tohle to už fakt dává jenom pro ty bohatý doslova a tady všechno Evitable in containers, což jako můj samo za sebe. Tak jako... Mně se to zdá jako píčovina. Jako nevím teďka, jak dlouho už natáčím, no to už bude nějakých 20,5 hodiny. Tak myslím, že už to ukončíme, protože myslím, že co jsem chtěl, jsem vám ukázal. Pokud jsem na něco zapomněl, tak to když tak dotočím později. A to bude asi všechno. Já jdu back a... To bude asi všechno z tohoto videa a jestli se vám líbilo, tak prostě zanechte like, prostě paráda. Já jsem strašně rád, že u posledního videa byl hype jak blázen, 21 lajků, opravdu nechápu, jak se to udělali. Jen ty zhlédnutí tam ještě nejsou, ale co se dá dělat. Já myslím, že to zatím bude pro tohle video všechno, už to tady říkám podruhý, takže... zatím se mějte a u dalšího videa čau.